Vážený dámy a pánové, vítězka, tak deník, moje jméno je Tim a dneska tu mám teda poraněnýho Libora Vondráčka, který u nás doma zakopnul a hrozně mě to mrzí teda. <laughs> jsem si přenastavoval studio a teď musel obcházet postel a fakt mě to mrzí teda. Uh, každopádně, máme tu debatu ohledně některých témat, možná se na něčem shodneme, možná na něčem ne. Mám připravený dvě otázky ohledně budoucnosti svobodných libertariánství a tak dále a potom nějaký hodnotový spory. A ty máš tak jednu otázku připravenou a Můžeme klidně začít tou a potom přejít dál, jestli chceš. Tak jo, tak já první řadě děkuju, že jsem pozvaný a byť teda cesta byla trastíplná, tak to je moje chyba, ne to je. Každopádně mně určitě leží na srdci jedna otázka, která a jsem vlastně toho přesvědčený, že vždycky je lepší zeptat se, než si něco domýšlet. Takže ty, když jsi byl u standy, tak jsem, ke mně se to dostalo za chviličku, ty jsi to tam sám říkal, že předpokládáš, že se to ke mně dostane. Samozřejmě ty lidi, kteří sledují nás, tak taky z velký míry sledují standu. Mm -hmm. A já jsem se tam dozvěděl, že ty si myslíš, že uh, já tě nemám rád nebo něco takového. Mm -hmm. což, což je jako zajímavá myšlenka, protože já jsem nikdy nic podobného neřekl nikomu žádný osobě na světě. Okay. Takže pokud ti to nějaká osoba řekla, tak si to ta osoba musela vymyslet. A mně vlastně, vlastně trošku připadá, že možná někteří lidé si obecně dlouhodobě třeba něco na náš úkor vymýšlí. ale Máš tu jako svobodných. Tak, aha, tak aha, aha. Ale chybu se snažím hledat v sobě, v tom smyslu, že asi jim dáváme nějaký důvod, aby na nás byli tak naštvaný, že si něco vymyslej, hmm. třeba jako tohle. To znamená, já bych jako šel rád do toho momentu, kdy, co jsme udělali špatně, že někomu ležíme tak v žaludku, že uhum. si vymyslí průběžně různé věci a nakonec si vymyslí to, že ti řekne, že já tě nemám rád, protože ve skutečnosti. My jsme se spolu potkali jednou na té demonstraci ve tři, Vod, proti ne? 30, nebo jak chtějí, 30 pro, pro Všechny pro Prahu. A já v tu chvíli jsem vůbec nevěděl, kdo si. To znamená, když tam byl ten rozhovor, tak jsem si říkal, to je prima. Nějaký člověk se tady ptá korektně, prostě vede se mnou rozhovor. Pak jsem viděl ten záznam, připadalo mi to zpracovaný opravdu korektně, tak jak to má být. Začal jsem se zajímat o tvoji tvorbu a došlo mi, že Urza občas me, e, zmiňuje jméno tým. Takže pak mi došlo, že jsem jakoby o tobě už slyšel jo, o Turzi, mhm. ale vlastně jsem tě vůbec neznal. To znamená, já vůbec neměl důvod na tebe mít jakkoliv špatný jazyk. Vysvětlím, jak se to vůbec dostalo ke mně ta informace. Nebudu říkat samozřejmě jméno, ale byl to člen Svobodných, který mi současný oznámě, Současný člen Svobodných mi to řekl, takže nebudu to samozřejmě říkat tady, protože to by bylo asi nefér, ale bylo mi to známeno, že teda o mém kanálu, vlastně i potom, co vyšel ten rozhovor, tak se diskutovalo v rámci nějakých Svobodných a. Mě totiž jedna věc trošku zarazila a možná to je, tím vlastně můžeme nakousnout celý náš rozhovor a to je, proč teda lidi nemají tolik rádi ty svobodný. Za mě jedna z věcí, která mi hned jako padla do oka, kromě ty trikolory, za kterou jste se teda omluvili, je to, že si přišel na tu demonstraci Praha pod 30 s nápisem, který doslova říkal ne, neberme vážně aktivisty z IQ pod 30, což mi přišlo takový, jak to říct, urážlivý, možná prostě zlý, zbytečný, že nechápu, proč by předseda politického hnutí, který jako, to, to hnutí nebo ta strana už má nějakou historii, tak proč to vlastně, jako proč máte potřebu přijít na cizí demonstraci a napsat, že mají lidi IQ pod 30. Že jako, já, já, jak bylo asi docela vidět z toho rozhovoru, spíš souhlasím s tebou než s nima, mm -hmm. ale na druhou stranu bych nikdy v životě neřekl o někom, s kým nesouhlasím, že mají IQ pod 30. Takže to je taková ta věc, která jako první mě napadá, že proč lidi nemají rádi svobodný, třeba i kvůli tomuto vyjadřování. – A z toho pramení i to, že si použil slovo jako sliskost, což uhum. zase, když jsem to prezentoval nějakým svým tak tam říkali, no tak dneska už asi slušnost se bere jako sliskost, <laughs> ale ty si asi viděl právě tady ten nápis a tak ten, to jako hodně... slušně, ten slušně nevyznívá, to máš pravdu, ale jinak obecně, když mě lidi mají označovat nějakým slovem, tak třeba použijou to slovo jako slušnost, takže ono jim to vůbec nedávalo smysl, že někdo takovýhle slovo použil, takže já to uh, chápu, hodin, že, takže... To je, že to je jako jakoby všechno to pramení, tady ten názor pramení z toho banneru, který já jsem nedržel, že ho drželi za mnou kluci a v, to oni, to, no, no. Oni, to, oni to samozřejmě drželi s mým vědomím, stáli za mnou s mým vědomím a mně to přišlo jako taková neúplně úplně zprostota Uhum. ale zároveň nadsázka adekvátní k tomu, jakým způsobem probíhá ten e, pochod, protože kdybychom například my chtěli pochodovat za 150 km na dálnici tím, že budeme chodit po travnatých pásech e, tramvajových a blokovali jsme desítky tramvají v kuse, protože bychom pochodovali po tramvajovém pásu, tak by si určitě taky o nás lidi řekli, že máme jako nízké IQ, protože e, tímto způsobem... E, si bereme na základě našeho nějakého názoru, který chceme na sílu protlačit, tak si bereme jako rukojmí ty nevinný lidi v té tramvaji, který kvůli nám budou mít problémy v práci, že někam dojdou jako pozdě. To znamená, ty lidi by určitě si o nás nemysleli nic pěkného. to znamená ve chvíli, kdy se hledalo, s čím tam přijít, tak abychom nebyli zaměnitelní s těma demonstrantama a zároveň dali těm řidičům najevo, je tady taky skupina lidí, která je na vaší straně. Tak přišel ten nápad: udělejme tu třicítku a vymysleme si teda něco jiného ohledně té třicítky. Dneska, pokud vím, tak je nápad vzít tam takovou tu modrou třicítku, co je vlastně značka dopravní, je. že máš tam napsáno, kolik je doporučená rychlost. A je to prostě modrý, není to že červený. Takže pokud vím, tak jako je, je snaha to tímto způsobem změnit. Protože ono i vizuálně, přestože tam bylo napsáno to, co tam bylo napsáno, tak to působilo tím způsobem, že my vlastně jsme spolu s těmi demonstranty na stejné lodi. Vlastně jsi tam všimnul, že jsi okolo na nás přejalo nějaké no, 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 no. auto, který nám nadávalo, a ono si určitě myslelo, že patříme k těm, který blokují ty silnici a který způsobují to, že on někam dojde pozdě. Takže chápu to, že obecně. Vlastně veškerý ten soud tvůj primárně je postavený tady na tomhle. Připadá ti to jako velice neslušný a vošklivý vůči někomu, kdo má jiný názor. Ale já ti na to říkám, jo. tady nejde o to, že má někdo jiný názor. Já respektuju názor kohokoliv. Ale když si prostě někdo bude přilepovat na nuselák, nebo si bude lehat před vlak v metru, aby se metro nerozjelo, tak prostě podle mě ten člověk jako není v pořádku a byť chápu, že chce na něco upozornit a je to pro něj důležitý, tak si myslím, že to rozhodně není třeba zas tak moc důležitý, aby za to měli jako ty jiný lidi nezodpovědnost. Že lze držet hladovku, lze dělat různé jakoby šokující věci, ale otravovat jiný lidi, kteří fakt za nic nemůžou, si myslím, že není v pořádku. Hele, to se jako shodneme. Mně spíš vadí to, jaký má dopady právě jakoby podobný banem. To znamená, že mi nevadí z principu, že někdo někoho nazve, blbečkem nebo cokoliv. Spíš mi jde o to, že asi se oba dva shodneme, že doufám, že funguje. Já doufám, že jo. jo já... Jenom, to. že. Mně třeba osobně přijde, že ve, ve společnosti velký problém s polarizací, to se oba dva si shodneme, že máme skupiny na obou stranách, každýho jednoho politického sporu, všichni se nesnáší, všichni si myslí, že druhá strana je blbá. Za mě, i kdyby po Praze pochodovali náckové a blokovali by silnice, tak poslední věc, kterou udělám, je, že tam přijdu vedle nich a začnu křičet, že jste hloupí, nejen protože bych se bál o svoje zdraví, ale zároveň, protože u těch zelených bych se úplně nebal, ale zároveň protože mi přijde, že to nepomáhá řešit ten problém, že tu máme nácky ve společnosti, který si myslí, že je v pořádku okupovat silnice. Takže jako první věc, kterou bych udělal, bylo možná, a to by se vlastně hodilo i vám, jako šel na magistrát a řekl, hej, změníte zákon, který určuje třeba, že nemůžete okupovat silnice, když nemáte aspoň 10 tisíc lidí ve vašem hnutí, nebo já nevím co. A druhá věc, která mi přijde ještě rozumnější, je, a to je sice otravný, ale pomalu s tím lidma mluvit a říkat jim, že hele, a co kdybychom třeba nezaváděli všude po, po Praze 30, ale třeba tam, kde je to nebezpečné, tak snížili, zase tam, kde je to důležitý zrychlit, tak to zrychleme. Jo, a prostě nastavujeme ty hranice jednotlačně. Přijde mi, že ten argument jsem zatím od těch zelených lidí nikdy neslyšel dobrou odpověď, takže my si myslím, že to asi možná nebude špatný argument. Ale na druhou stranu, to, že já se vyjádřím nějak zle vůči těm lidem, nebo že je budu prostě si z něj dělat srandu, tak sice se oba dva shodneme, že ty lidi dělají asi něco zlého, ale to neznamená, že oni to nebudou, nemusí podporovat, víc lidí to nezačne si toho všímat právě na internetech, protože se to neustále sdílí a zároveň naopak je to zradikalizuje a řeknou si, hele, naše opozice, si myslíš, že jsme blbí, tak je nemá smysl poslouchat. Takže je mnohem větší pravděpodobnost, že člověka jako ty, já nebo kdokoliv, kdo je proti tomu hnutí, budou brát seriózně, když jim nebudeme říkat, že jsou hloupí, ale protože jsou já ne, nevím, třeba říkal, že nedává smysl samotný ten zákon. Ale to se potom asi už shodneme na tom, že mm, mm. Jako do budoucna ten banér asi uděláte jinak a je to vyřešený. No tak, já už jsem viděl, že teďka ty protesty probíhají v Brně a že mm -hmm. tam uh, taky šlo uh, šla nějaká část našich členů se vyjádřit ve smyslu podpory motoristů. Tak měli tam takovou velkou jakoby červenou značku stop šikany motoristů. Tak mm. Myslím si, že je to lepší i, i na ty letáky, které jsme rozdávali, tam bylo právě tohle z toho. Takže to, to jakoby bylo přímo řeknu nápad, který jsme měli v předsednictvu, že tam má být stop šikany motoristů. Mm. Nicméně říkám, tam byla myšlenka prostě nějak si vtipně pohrát s tou přicítkou. Kaput. A dopadlo to tak, jak to dopadlo. Přičemž já jako trvám na tom, že opravdu ve chvíli, kdy někdo něco... Demont... Kde... Ve chvíli Prague Pride je demonstrace svým no, Demonstrace samozřejmě. prostě nějakého názoru, orientace. A tak když někdo... Prostě demonstruje takhle jednou za rok a projde se po silnici, tak je to jakoby součást nějakého tradičního výročního pochodu. Mm -hmm. jo? Ale když někdo prostě účelově někam chodí, tak já to opravdu srovnávám s tím, když někdo se přilepuje k těm silnicím, je to prostě nemlich to stejný. A tam tam si fakt myslím, že prostě musíme být tvrdý v tom smyslu, jak tyhle ty lidi pojmenováváme, protože jedna věc je demonstrovat, vyjadřovat se a podporu každýho, a jde do veřejného prostoru, říká, co si myslí, ať se nikdo nebojí říkat nahlas svůj názor, ať je menšinový nebo většinový, tak to má být, to je správně, nemá být za to odsuzovaný, nebo jako neměl by být odsuzovaný a nálepkovaný nějakýma věcma mm -hmm. jako IQ a tak dále rozhodně může být kdokoliv odsouzený, kýmkoliv, to už je ta svoboda slova, že jo, když někdo někde hajluje, no tak ho prostě odsoudím a mám na něj názor, mám na něj názor, že prostě je to blbec a je to v pořádku a já jsme mít na něj názor, když hajluje, že je to blbec, jo, ale nemyslím si, že jako lze srovnávat to, že se s někým nezhodnu a že někdo chodí po těch silnicích vloženě účelově nebo nebo co jsme viděli teď na tom Nusiláku, jak se tam prostě přilepějí. Protože ono, ono jakmile neodsoudíme tohle, tak ono to taky jako bude končit tím, že budou rozřezávat ty pneumatiky těm SUVčkám. Jo, tak tam to jsme. A pak to taky skončí tím, že někdo někoho přizabije a že ho přichytí při tom, že mu jako rozřezává ty pneumatiky. A tohle to je ta polarizace společnosti, kdy dochází k tomu násilí. No jasně, ale já říkám, Takže že jako... Jako Já si nejsem jistý, že ten, že ten od, jakoby nás oddaluje od toho násilí a od toho efektu konečného. A myslím si, že nic nedělání by v tomhle smyslu bylo ještě horší, protože, protože jakmile my přijmeme tento způsob, jako tuto formu demonstrace, jako něco, co je v pořádku, tak ona ta hranice bude postupovat. A za chvilku bude v pořádku už jako propichávání těch pneumatik. A to si myslím, že rozhodně v pořádku být nemůže. To se s oba dva shodneme. A já, když říkám, že mi přijde, že takovýhle banery polarizují společnost, tak já neříkám tím, že je to jediná věc, která polarizuje tu společnost. Oni samotní ty aktivisty to polarizují a mimochodem sami to vědí moc dobře, že tohle nepomáhá uklidňovat společnost. Já jenom říkám, že tady se třeba jako neschodnu, že si myslím, že nic nedělat, anebo respektive si s těma lidma prostě jenom kecat na té demošce a snažit se je přesvědčit to opaku, tak je potom je mnohem efektivnější v rámci nějakého toho politického směřování, než to, co jste udělali vy, ale to bychom začali točit v kluhu. Ne, tak tam jde. tam jde, i o to, a je to logický, jakoby, že my máme taky ten cíl svým způsobem upozornit na sebe směrem k těm řidičům, zatímco, zatímco ve chvíli, kdy ty děláš svoji činnost vyloženě založenou na té diskuzi, tak pro tebe ten nejdůležitější content je třeba to, co vzniká na to video a může to třeba zapůsobit i na ty lidi. Já jsem měl teďka rozhovor s tím uh, Matějem Žaloutkem. Jo, tak jako on, když sedí u stolu a, a vypovídáš si s ním, tak jako je to, je to dobrý, protože si jenom povídáš jo? a pak když jde von na tu ulici, ale my mu nelezeme před, ten, před tu tramvaj na ten pás, tak už je to něco jiného. takže jako ono je to dobrý se s těma lidma povídat a určitě má to smysl si naslouchat a, a vnímat, co kdo jako bere, že je pro něj důležitý ale někdy ta diskuze prostě skončí a ten člověk pokračuje dál, že jde zas na tu ulici a každý týden dělá furt to stejný, takže ona je to potom už trošku taková diskuze o něčem, kdy je to jako marný boj něčeho dosáhnout a samozřejmě pro nějaký informování veřejnosti ta diskuze má, má svůj význam, ale říkám, my jsme tam částečně, ne, my jsme tam určitě sledovali ten cíl, prostě ukázat těm řidičům, že jsme na jejich straně a mohli jsme to asi ukázat jinak, to, to jsem přesvědčený. Ale komu jsme dali do ruky ten leták, tak jediný člověk nám neřekl, že by nebyl na naší straně, jak jsme tam mm. dávali prostě stop šikaně řidičů, všichni říkali, tohle to prostě není to, čemu fandím, takže já sám jsem se tam věnoval rozdávání letáků a ne všichni u mě tak dobře rozdávat letáky jako já. To, to asi, to, to budu věřit, ale jasně. Ale já bych se klidně přesunul na další téma, nech nemluvíme jenom o autech. Určitě. Ono, tady budou i lidi se ptát na další věci. Já dostal jsem na Twitteru docela dost otázek na tebe. Já bych možná zafrázoval zbytek konverze následujícím způsobem. Já, když si dělám politický test, tak nejblíž vycházím vlastně svobodným, což asi nikoho nepřekvapí, ale zároveň by nevidím úplně nějaký důvod, nějaký prostě jakože jiskru v tom vás volit. Uh, takže je to tak za mě, že uvidíme, jak jakože se vyvine do dalších voleb, nevím, co to bude, možná jednoho dne vstoupím do svobodných, uvidíme. Za mě tam jsou dvě věci, kterými přijdou zvláštní. A první, která mi přijde divná, je, že, a tohle se jako ptalo hrozně moc lidí, že jim vadí, že jste na jednu stranu dost pro svobodu, jakože mm -hmm. neustále píšete to o tom, že je zapotřebí podporovat svobodu, potřebujeme Jakože mít nějakou společenskou zodpovědnost, takže nějaký takovýto libertariánský klasický. A na druhou stranu, občas se mi aspoň zdá, že právě tyhle ty principy nepodporujete. Takže možná se zeptám, jakoby, je teda strana svobodných libertariánská strana? Já to tak vnímám, já sám sebe vnímám, a tak jak to píšu v tom popisku, uh -huh. jako libertariánského konzervativce, po vzoru toho, co e, vlastně i definoval, nebo co takhle pojmenoval Ronald Reagan, Milton Friedman na konci 80. let v Americe, kdy říkal, že prostě sám vnímá, že vlastně duše konzervativismu je skryta v libertariánství, takže on měl nějaký takovýhle citát a já si myslím, že tady je jenom jakoby spor v tom, jak se, jak se progresivně jakoby mění některé věci typu názvosloví tam je třeba asi ten spor jako o tom manželství, kdy já rozhodně, hmm. tak jak jsem na během prostě práv studoval, ať už, ať už rodinný právo a další věci, tak vím, že eh, ta práva nejsou zcela stejná. Eh, ve chvíli, kdy někdo je eh, v registrovaném partnerství, tak třeba obtížně si mění eh, jméno, aby měl společné jméno. Eh, ne vždycky je tam úplně stejný pravidlo, co se týče náhledu, do nějaký zdravotní dokumentace a tak dále. To znamená, já rozhodně podporuji napravit všechny tyhle ty rozdíly, mm -hmm. setřít je. Dokonce si myslím, že by stálo za to, aby existovala nějaká forma svazku, která umožní lidem, kteří jako nepředstírají, že se milujou, aby mm -hmm. nějaký takovýhle věci si spolu mohli sdílet, protože já to říkám často na těch rozhovorech, když prostě dvěma paním zemře v 50 letech manžel a oni vedle sebe žijou jako sousedky 20-30 let a jedna z nich se potom dostane do nemocnice, tak jako ta druhá, když nemá v ruce nějaký papír, tak nedostane žádnou informaci o tom, ještě. jak se mařence daří. To znamená, já bych si přál, aby tady existovala nějaká forma, která prostě dá možnost nějakou měrou těm lidem třeba nahlížet do té kartotéky, do té, do té zdravotní dokumentace nějaká, řekněme, partnerská smlouva nebo smlouva mm. o deklarovaném přátelství. Prostě. Cokoliv, no, no. A, a vedle, toho, vedle toho samozřejmě buď to, ať stát vůbec nějak nedefinuje manželství, anebo ať je, ať je to tam tak, jak je to dneska. Protože jsem přesvědčený, že jakmile... Stát se dopouští těch změn, kdy prostě tisíce let existující pojmy najednou redefinuje z moci zákona, tak to není ku prospěchu věci. A stejně dojde k tomu, že lidé ten pojem budou opisovat. jako mm -hmm. Já jsem byl teďka na svatbě. A co to bylo za svatbu? Jo, že, že stejně, lesen, jo, jo, jo. Že stejně jakoby, ty lidi budou v té větě si ten jazyk komplikovat tím, že to budou rozvíjet. To znamená, my stejně jako by nedáme v očích člověka a, a, rozhodně ne v očích přírody, nedáme ty vztahy na roveň. Prostě jeden ten vztah má potenciál zrodit život a ten druhý vztah ten potenciál nemá. A oba dva vztahy můžou být založený na lásce a nakonec pak, když mi někdo říká, chtějíme manželství pro všechny, tak se ptám, a proč prostě ne třeba pro tři, pět lidí, který se mají všichni rádi. To my, jasně proč ne třeba ten sultán nebo nějaký muslim, který prostě chce mít pět žen a teď jako ty některé ženy taky nejsou úplně zletilý, tak budem tomu říkat manželství nebo nebudem tomu říkat jako pro všechny je přece pro všechny. Jo. Takže za mě manželství je manželství. Jako právník vím, že slova, jejich definice a pojmy má to význam rozlišovat, prostě aby si lidi rozuměli, aby právo nějakým způsobem popisovalo ten stav faktický. Ale udělám při každém hlasování, udělám všechno pro to, aby lidi, kteří dneska na základě toho, že mají uzavřený nějaký vztah, prostě s někým stejného pohlaví, aby neměli žádnou větší byrokratickou obtíž, aby neměli problém získávat informace, aby mohli dědit, aby měli stejný sejm. Mm. Ono už to z části jakoby je, jo, ale. Se tohle, tohle, je, tohle, je. tohle je jako můj názor. To znamená, uhum. tam se projevuje to konzervativectví ve smyslu proti progresivismu. Proti tomu jako měnění věcí najednou, protože svět se vyvíjí přirozeně, to je normální, furt se bude vyvíjet. Jo, jo, rozumím, A nemyslím toho. si, že by se měla vyvíjet ale legislativa tak strašně rychle, aby lidi museli jako stíhat pochytit technický vývoj a, a furt nějaký změny zákonu, jo? protože za chvilku můžeme každý tři roky měnit, co to je manželství. Každý tři roky, jak se bude vyvíjet nějaký názor. A nemyslím si, že to je úplně dobře. Jo, jakože za mě je to prostě tak, že pokud tvůj konzervativní postoj vůči nějakým věcem znamená čistě jenom to, že máš nějaký jako vlastní definice manželství, které jsou spojený s mužem a ženou, OK, whatever. A pokud ti přijde, že nedává smysl zákonodárný opatření uspěchávat, jasně by potom jediný, co mi přijde nebezpečné, ale nemyslím si, že to je případ svobodných, je, že ty věci se naopak že neuspěchávají, takže stejně jako Piráti kolik let slibují, že bude jít k jako legalizaci drog a všeho možného, tak všichni víme, jak moc jsou progresivní v tomhle tématu, nebo teda konzervativní. No, a... to je otázka, no. No a to je přesně ono, že jako za mě jako je fajn si klidně říct, že manželství pro všechny, takže manželství pro geje, polyamorní, všechno možný, a nebo říct manželství pro nikoho, stát se nemá právo, co kecat do manželství, je mi to úplně jedno, ale mě třeba udivuje, a tohle je možná jako ne, ne, argument proti tobě nebo svobodným, ale jenom jako otázka, proč to vy jako strana víc netlačíte, protože já vás všechny sleduju na všech možných sociálních sítích, jediný, co vidím, je pindání na Evropskou unii, což chápu, <laughs> jakože fair enough, ale udivuje mě, že svobodná strana třeba jako netlačí věci jako práva LGBT komunity, že není pro nějakou emancipaci minorit nebo čehokoliv takového, že bych si s tím jako spojil. A možná je to otázka jak strategická, že máme tu prostě obrovské množství lidí, který volí zelený piráty, protože je pro ně důležitý to, že to je jediná strana, která aktivně vyzvihuje tyhle témata a vůbec neřeší ekonomiku, tak proč ty voli, že nesebrat? A zároveň otázka je, proč teda aspoň tobě nebo komukoliv nepřijde, že tohle téma je stejně důležitý jako například ta Evropská unie. No, určitě takhle, určitě si nemyslím, že to je stejně důležitý jako Evropská unie, protože tam ten spor s Evropskou unii je o tom, že Evropská unie nám říká, jaký máme mít my pravidla globálně v čemkoliv. To znamená, ta nadřazenost evropského práva se týká všech oblastí našeho života. A tím, co tohle je jakoby velice omezený úsek. Takže třeba jako za mě, já bych prostě ne nesrovnával téma Evropské unie a tohoto typu jako na stejně důležitý téma. Za mě, každý na to může mít jiný názor. jenom ty myslíš tak, že prostě mně je třeba úplně jedno, jestli moje práva sebere Česká republika nebo Evropská unie, prostě jako kdokoliv do domě diktuje, mě je co to mám tak dělat, jedno. tak je to jo, přesně, takže jako Pokud kriti Evropská unie mě nediktuje, s kým se mám vdávat, Česká republika mi to kritizuje nebo nutí, takže potom otázka je, že v tomhle z hledu. Jo, mně to, mě to vlastně je taky jedno, uh. ale jsem si vědomý toho, že zatímco v České republice je určitá šance to změnit, protože tady probíhají vyloženě demokratické volby, tak v Evropské unii je vlastně to klíčové slovo má Evropská komise, to znamená, ta je nikým nevolená a v zásadě je velice obtížný, pokud nám začne něco Evropská unie valit, je velice obtížný to zvrátit. Tady se často mění vlády, často se ruší některé věci, na můj vkus by se mohlo těch zákonů rušit daleko víc a těch jich míň. A jak říkám, můj názor je ten, že prostě manželství má svoji definici, není důvod, aby se to v zákoně nějak měnilo, přeju každému, aby měl rád někoho, kdo s ním prostě sdílí všechno, co s ním sdílet chce a, a ty práva bych narovnal. Ale nejsem si vědomý, jestli pro LGBT komunitu jako všeobecně je to téma, je ten náš názor, je ten názor, že prostě ty věci mají zůstat tak, jak jsou, co se týče pojmenovávání, ale mají se narovnat ta práva, tak jestli je to tak atraktivní názor, který by Přiváděl lidi, protože ty dneska řekneš, že to moc nekomunikujeme. Mm -hmm. Já jsem přesvědčený, že je to téma velice jakoby mediálně sprofanovaný, že je obtížný, aby lidi, kteří na něj už dneska mají nějaký vyhraněný názor, aby ho měnili. To znamená, my, když řekneme tady toto, že chceme srovnat ta práva a nechcem, já nevím, prostě říkat, že nesmějí mít stejný práva a druhý jakoby protipol je to, že budem říkat, že všechno bude manželství, prostě poliamory a tak dále a všechno to pojmenujeme stejným slovem. My jsme uprostřed a tam si myslím, že ten názor vlastně není v tomhle smyslu zas tak zajímavý. Takže jako my máme spoustu členů, kteří jsou lidi, kteří otevřeně o sobě říkají, že jsou prostě homosexuálové. A jsou, to, a jsou to lidi, kteří jsou naši členové a jsou s tímhle tím postojem spokojený a nemyslí si, že to jakoby je pro ně důležitý téma. Oni mají to postavený tak, že je to jejich soukromá věc, že to v České republice není nějak persekuovaný, nejsou lidi kvůli tomu nějak trestaný, jak někde v Arábii, aby jim prostě, já nevím, co dělají v Arábii těm lidem, kteří se k tomu přiznají nebo kteří jsou toho načapaný, není to nic pěkného a buďme za to rádi, že tady se to neděje, ale. Zároveň vnímají, že ten aktivismus, který tlačí za každou cenu tohleto, tak jim samotným připadá, že je jako zástupce té komunity občas dostává do situací, do kterých by se bez toho aktivismu nedostali. A oni jsou proti tomu. My jsme na to třeba měli jednu diskuzi Svobodná hospoda 31. ledna letošního roku, uhum. kdy tam ty lidi dorazili a prostě otevřeně říkali, já to vidím tak, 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 jsem prostě ten a ten a jsem přesvědčený, že ty věci, který dneska reprezentuje komunita aktivistická, tak mě prostě stěžují ten můj život a naopak ty lidi, kteří mě dřív brali v klidu, tak občas už jako se na mě dívají optiku, jako kdyby se dívali na toho aktivistu. A já si to nepřeju s nima být dávaný do jedné hromady. To já rozumím. Já jakože tady zopakuju otázku, která už je už tady dvakrát napsaná a to je doslova, že a otazník, že jako můj, chápu, že pro někoho to může být jako odrazující, pro mě a typu, že i pro hodně dalších lidí je to tak, že jako svobodní jsou mi mnohem víc blíž, blíž těma ekonomickými otázkama. Na druhou stranu piráti zelený jsou mi mnohem víc blíž právě těma kulturníma a to, jaký témata vyzdvihují. A samozřejmě rozdíl mezi tím, když jedna strana chce legislativní změnu, která se mi víc líbí a druhá prostě jenom tlačí témata v rámci třeba přednášek a tak dále. Ale pokud Jakoby říkáte, že to téma je něco, na čem se teda neschodneme, nebo ne, že neschodneme, ale spíš jako strategicky budeme vynechávat, protože není moc důležitý, tak potom vím, že sice já jako volič jsem minorita, ale jakože odrazujete mě, anebo podobný lidi od toho, abychom si řekli, fajn, tak já nevím, jestli je pro vás to téma, jakože jak řeknu, jako tabu, nebo je to prostě věc, kterou nechcete řešit, anebo víš co srovnávat gay manželství se sultánem, co má malý děti, že to prostě jako zní to aspoň dle mého názoru, že jako by tyhle ty voliče nemáte zájem apelovat. Což jako je v pořádku, pokud je to strategické rozhodnutí, ale přijde mi to aspoň jako zvláštní. Tabu to určitě není, proto jsme o tom udělali tu svobodnou sporu, Proste proto ještě. se o tom veřejně bavíme, nemyslím si, že je důvod, aby to, aby to bylo tabu. Na druhou stranu, uh, myslím si, že třeba to, co, to, co probíhá v rámci i, i jakoby těch dotací do různých jo, tak si myslím, že je zase něco, co té komunitě obližuje. Ať se každý pride, ať se každý pochod, který má vyjádřit nějaký svůj jako světonázor, orientaci, já nevím co, ať se prostě koná, ať, ať existuje, ale proč by to měli dotovat lidi, daňoví poplatníci ze svých prostě kapes? to se shodneme. Jo, takže to je, jako takže, takže to je, to je jakoby... Říkám, to je, to je jedna strana té mince, kdy někdo podporuje, aby se to platilo, aby, aby se, já nevím, chodili neziskovky s tímhle, s tím tématem uh, ukazovat do škol. Já si myslím, že školy prostě převážně třeba mají opravdu učit nějaké exaktní věci, které jsou... Uh, použitelný a v nějaký míře už prostě v rámci středního a vyššího školství si samozřejmě lidi vybírají svoje zaměření a můžou si vybrat jakýkoliv zaměření, jo. Ale, ale, obecně si myslím, že jako na základních školách není asi důvod, aby tam chodili neziskovky s jakýmkoliv tématem, prostě s jakýmkoliv. Myslím si, že... To tam, promi, já se tam, promiň, já úplně nechápu, jak to souvisí s tím, co jsme, co jsme řešili, že jako jako to, že neziskovky si můžou dělat, co chtějí, whatever, jako, to, jako svobodný. Jo, ziskov, protože ty, protože ty říkáš, že v tomto směru jsou ti blízký ty názory Pirátů zelených, Aha. který v zásadě podporují nejenom to, že se manželství redefinuje, ale podporují i tohleto jako součástí agendy, což já říkám, já prostě v tomhletom smyslu si myslím, že my se zhodneme v té kulturní části, že nemají to platit nemají tam chodit ty neziskovky, takže na tom se vlastně zhodneme spíš spolu než s pirátama, který to chtějí dotovat a myslím si, že to je dobrý nápad. Takže yes, jako okay. i v rámci té jedné otázky si myslím, že v části, že ty by si chtěl, aby se to, aby se to všechno zahrnulo pod jedním pojmem manželství, v tom se nezhodne, nebo jak jsem to vypozoroval. Mně je to jako jedno, za mě třeba jako ideální podluka manželství od státu, nebo já nevím cokoliv, prostě jako nech je to jedno. Tak. A prostě, že jako, pokud manželství znamená manželství pro všechny, tak to z definice znamená manželství pro nikoho. Prostě, jako, pokud ten pojem zahrnuje každého jednotlivého člověka, tak potom samozřejmě ta, jako, ta, právní norma ztrácí smysl. Ale potom jako ta vedlejší otázka spíš je, že mě nevadí, když chodí do škol přednášet, já nevím, drek lidi, trans lidi o nějakých jako věcech, jako neziskovky. Můj větší problém je, když to potom ten stát jako, aktivně sponzoruje a nebo naopak zakazuje, což už potom opět je věc, kterou pozorujeme u jiných povězme, jako ne to je blbost, ale lidí, kteří jsou jako konzervativně orientovaní, že jako něco zakážeme, protože se nám nelíbí, že to ovlivňuje malé děti a tak dále. Tak. A, a, tady je právě jakoby, tady je složitý to, že často ty neziskovky mají jako řadu, řadu činností. Například neziskovky, které pracují s lidma tak, aby třeba, který jsou závislí, aby prostě neměli neměli, rako, neměli, žloutenku, neměli AIDS. Yeah, yeah, tak yeah, yeah. nějakým způsobem jsou podporovaný z těch veřejných peněz a, a pak třeba můžou ty stejné neziskovky právě mít nějaký tak který chodí těm dětem říkat. Takže potom je to jakoby neoddělitelný. Proto pro mě daleko jednodušší je z praktického hlediska, protože si prostě uvědomu, že ty věci jsou složitý, tak daleko lepší je si říct... Hele, ať jakoby ty neziskovky tam nechodí, se s nima nehádám, kdy prostě člověk v tísně dostává nějaký peníze na určitou činnost z veřejných financí, z veřejných prostředků, no a potom chodí prostě vyprávět dětem něco jako jejich názory pan Vrábel, nebo já nevím, prostě různý takový ten proti dezinformací, jo? Je to, jako tohle, tohle to je ten problém, že ty neziskovky prostě nemají jenom třeba tu terénní činnost, která jasně, nebo Domovy seniorů, všechno to jsou neziskovky, já to jasně rozlišuju, že prostě nebojuju proti neziskovkám, neziskovky jsou přímá, ale když jim stát dává peníze, tak už prostě by měli dělat pouze tuhle terénní činnost a neměli by chodit ovlivňovat děti do těch škol, jo. protože ten, ta nez, ten zástupce neziskovky si může dovolit těm dětem říct něco, co třeba ten učitel jako si nedovolí. Víme, jak tady byla paní učitelka, která řekla eh, prostě nějakou kravinu, eh, že, já nevím, na Ukrajině, že jsou fašisti nebo něco takového, no tak řekla kravinu, řekla něco, s čím nesouhlasím, ale něco jiného, když to řekne eh, prostě paní učitelka, která pak za to může mít třeba nějaký trest a, a ty učitele si za to dávají pozor, že, jo? že prostě neříkají těm dětem úplně svoje politické názory, vědějí, že v té škole to nemá úplně prostor. Ale pak, když tam přijde takový zástupce neziskovky, tak ten jako tu zodpovědnost vůči tomu, co řekne, nemá. Ten tam přijde jednou a příště už tam nepřijde, příště už jde do jiné školy. Takže on si tam může dovolit říkat věci, které by si učitel nedovolil říct. Jakože? Svůj politický no. názor a tak dále. Možná se tam takto, já položím tu otázku úplně z jiného koutku, ale pak se vrátím k tomuto. V rámci toho libertariánství jsou svobodní za zrušení ministerstva školství a státních škol? Svobodní jako minarchisti, Aha. to znamená neanarcho jsou si vědomí toho, že ten původní stav a vlastně cílový stav jsou čtyři ministerstva. Že? Je ten, je ten základní význam státu. To je něco, kam můžeme směřovat a, a jako jdeme tam postupnými kroky. Rozhodně si dneska nemyslím, že ministerstvo školství je to první ministerstvo, který by se mělo rušit, a Sorry. fakt si myslím, že. Jako teďka, teďka, na to ten stav mysli lidí není připravený, abychom zítra zrušili ministerstvo školství. To, se, Takže to, se velmi to říkám spolu. na rovinu a, a nebudu se snažit tím jako zalíbit komunitě, která opravdu vnímá, že čím méně přerozdělování a čím méně moci státu, tím lépe. Já s tím absolutně souhlasím. Takže za mě třeba sloučit ministerstvo kultury a školství, bod číslo jedna, aby se šetřilo, aby ty agendy bylo míň, aby prostě eh, přeci jako státní kultura. To, to, mě mně připadá, že za komunismu prostě, to je, na Spartakiádě budou zpívat nějaký, já nevím kdo, a, a, budeme mít tady tu správnou státní kulturu, takže tohle ať se slučuje, ať se zruší dalších x ministerstv, které vznikly v posledních letech, protože tahle vláda, pokud by má nejvíc ministerstv nebo ministrů v historii, a jako jednou, jednou se může zrušit ministerstvo školství, ale zatím to tam máme v programu napsáno tak, že stát, který si bere od lidí, Peníze, na daních, tak má lidem vracet školské vouchery, a ty školské vouchery jo. ať se použijou pro domácí vzdělávání, pro nějakou veřejnou instituci, anebo do nějaký soukromé školy, kde ten člověk dá ten školský voucher. A plus k tomu mm. třeba připlatí, protože mu to za to stojí. To znamená, mm. on si na daních zaplatil, že jeho dítě má bezplatnou školní docházku a není spokojený s osnovama, není spokojený s nějakou indoktrinací ve školách, chtěl by z toho systému vystoupit. Ale dneska to pro něj znamená, že má obrovský potíže, aby mohl vůbec z toho systému vystoupit. A stát mu z těch jeho daní nedá ani korunu. Mm. A přitom on, jako když třeba máme mě přijímala členka ze Strmilova u nás na. na, na školu, nebo do Svobodných mě přijímala člověka, která doma učila šest dětí na domácím vzdělávání. Ona je velká prokopnice tohohle. Uh -huh. Děti jsou jako velice šikovní, vystudovali matfyzi, vystudovali další věci, odpoledne chodili třeba na kroužky, nežili nikde v lese, jako zavřený v ohrádce, no, že neviděli žádnou další bytost. Ale jako nakonec, prostě, kdo jiný má větší zájem na tom, aby jeho děti měli dobrý vzdělání než ten rodič? Takže jako opakem je ten norský Barnevernet, který prostě zabavuje děti a, a, pak si má nějak, já nevím, obchoduje při adopcích, protože prostě zabavuje kde komu. Jo, takže tohle je to neštěstí, ta síla toho státu. Já se jenom tam. já ten voucherový systém znám docela dobře z Ameriky a já vím, že oni to mají teda nastavený tak, že v rámci těch voucherů tak stále existuje povinná školní docházka, vy to máte teda tak, že jako nemusíš chodit do školy, můžeš být vzdělávaný, kde chceš, jakkoliv. Jestli to možná správně. Já mám za to, že my jsme si i v programu změnili uh, ten pojem, že není povinná školní docházka, ale že je povinné vzdělávání. Že, prv, že jako slova, slovo, docházka už právě evokuje to, že někdo někam nutně musí docházet. Mm -hmm. jo, a tady jde o to, aby to mělo přece smysl. Ne, aby někdo někam docházel, takhle si od a byl jsem zde, jo, prostě to je třeba diskuze dneska, že budou tři hodiny tě tělo tělocviku ve školách, aby děti nebyly obézní. No ale když tři hodiny ty děti budou sedět na lavičce s omluvenkou, tak je úplně jedno, jestli tam budou sedět tři nebo dvě hodiny. Jo, to prostě tady by se mělo jít po té podstatě, aby to mělo smysl, ne? Aby jsme udělali nějaký jakože gesto od fajfku MSI a, a jako, teď se tváříme, že jsme pomohli školství. Jo. Hele, tady se třeba úplně shodnu a možná bych klidně odbočil od těch škol, Protože já jsem třeba se bál toho, že viděl jsem ten váš podcast na Vox TV, nebo část jeho teda musím říct, a mě třeba překvapovaly takový ty názory typu jako vadí nám, když někdo přednáší někde o těchto hodnotách dětí indoktrinovaný a tak dále, že opět, jako pokud se oba dva shodneme na tom, že neziskovky nemají dostávat peníze od státu na to, aby přednášeli o jakýchkoliv informacích, paráda, jsme se shodli, ale pokud nějaká škola si pozve k sobě, anebo dokonce mamka si pozve k sobě domů na domácí výuku nějakého člověka z neziskovky, aby tam udělal jako seminář, tak jako pozvou, koho chtějí. A potom je mi úplně jedno, jestli učitelku vyhodí soukromý ředitel školy, protože si řekne, že nechci mít takovouhle učitelku, anebo cokoliv. To se pro mě důležitý jenom to, aby Jakoby ten stát do toho nekecal, protože potom se už asi budeme shodovat, jaký tam jsou problémy, když to děje. Když je tady ta decentralizace školství a dítě si může vybrat a rodič si může vybrat, mm -hmm. tak pak v ten moment, ať se to jako otevře do kořán a jsou tady školy, kam chodí prostě děti, kam chodí přednášet každý den nějaký neziskovky. A, a, pak vedle toho, ať jsou jiný školy, kam zase nechodí nikdo. A ty rodiče si můžou vybrat, že jo. A oni sami dají vlastně hlas tím svým voucherem, budou demokraticky hlasovat, která z těch škol, který z těch přístupů má být podporovaný, protože ten se tržně udrží a ten, který bude jako neplodný do budoucna, tak ten se neudrží, protože jako nikdo nechce dávat třeba dětem stovky přednášek na základě kterých, ale oni nebudou si třeba schopni najít zaměstnání, za tím, co když se budou učit, já nevím, fyziku něco, tak si třeba to zaměstnání najdou s nás. Takže jako v tomhle smyslu, ať to posuzuje každý rodič, ať je to jako tržně uspůsobený. Dneska to bohužel tržně uspůsobený není. Dneska tady máme prostě jedny osnovy, jedny veřejné školy a když chce člověk dneska mít domácí vzdělávání, tak on se napíše do nějaký školy, jakože je tam veden v třídnici, ale nechodí tam. Jasně. Jo, a oni si ho potom jako jednou za půl roku odzkoušej, dají mu nějakou známku, on prokáže nějaký znalosti nebo neznalosti a tím to končí. A on má aspoň možnost z toho vystoupit, že teda, jako to neplatí, že to jako. Mu neplatí stát, že si to zajišťuje sám, ale takhle to je. Takže ty rovné podmínky tam dneska nejsou. Mm -hmm. Až budou rovné podmínky, ať si chodí neziskovky, mě nevadí, když si maminka pozve někoho, ať si tam prostě pozve. Jo, ale když je to veřejná instituce, placená z našich daní, a teď si tam zve lidi, kteří jsou placený z našich daní, aby jako deno, deno denně někam chodili do škol vyprávět nějaký svoje názory, tak si myslím, že to prostě není v pořádku. A že občas ty neziskovky jsou takový převlečený politický strany. Prostě mm -hmm. lidi, kteří reálně mají stejný názor jako některé politické strany, ale protože pro ně je snaží fungovat pod neziskovkou, tak prostě po tou neziskovou chodí těm dětem vyprávět něco, co by ten politik si nemohl dovolit jim tam chodit, říká. Protože škola má být nějak jako apolitická, což je pak zase otázka, když člověk vidí každý týden paní Pekarovou na nějaký diskuzi ze studenty, tak zase je to, je to obtížný a můžou se tam hádat rodiče a být naštvaný na tu školu, co si sem zvete tohodle, a přitom nějakého jiného politika by tam viděli rádi. Jo? Vždycky to vychází z toho, že ty rodiče někoho volej. Ale prostě dokud tu bude jedno veřejné školství a tohle se bude dít, tak vždycky tady budou existovat ty rozpory a vždycky ty rodiče vlastně nebudou mít možnost jít někam jinam, kde chodí teda ty politici, který se jim líbí, nebo tam nechodí žádný. No a to no. je ten problém. Jak to máš ty s tou Ukrajinou? Protože já zkusím jako zesumarizovat, to, jak jsem to pochopil. Mm -hmm. a klidně mi řekni v jakémkoliv bodě, Tohle je myšlenka interpretace. Svobodní jsou za to, aby státy neposílaly zbraně na Ukrajinu? Spíš jako svobodní, který chtějí minarchistický stát, jsou přesvědčený, že když už ten stát ještě jako vybírá daně a sám se nafukuje, tak už jako ještě, aby posílal peníze někam jinam, tak to je hodně vzdálený od minarchismu. Takže obecně, obecně, jako by. Ta, ta, podpora zahraničí netýká se to jenom zbraní, podpora prostě posílání peněz do zahraničí je něco, co s minarchismem nejde dohromady a sám vnímám, že jako v nějaký situaci v nějaký situaci momentu jako zděšení, překvapení, katastrofy, nějaká prostě míra solidarity, poslali se nějaký peníze na Ukrajinu, prostě v začátku něco, všichni jsou zaskočený, pošlou se peníze do Turecka po zemětřesení. Jako, tyhle ty věci se vždycky děly, že ten stát šáhnul do nějaký svý kapsy a něco někam poslal prostě v momentě, kdy se někde stala nějaká katastrofa. Jasně. a to, co se děje na Ukrajině, je bez pochyby katastrofa, je to strašné. Takže jako mám pro to určitou míru pochopení ale říkám, že dohromady s filozofií minarchismu to prostě nejde. Takže jenom jestli chápu správně, jako Česká republika by měla teď přestat dodávat zbraně na Ukrajinu. Česká republika by měla přestat posílat peníze, zbraně, cokoliv na Ukrajinu. Uhum, okay. A jste v pohodě s tím, když to dělají tedy lidi jako, dobrovolně? No rozhodně, vstavujíců? No rozhodně, tak však my jsme, my jsme se, nebo naši členové se mě zeptali, jestli si můžou vzít naši velkou stranickou dodávku, která prostě stála někde bokem, má kapacitu asi. 20, 2000, já nevím čeho, prostě metrů čtverečních, nebo prostě obrovská, obrovská kapacita, takže naskládalo se tam strašně moc pomoci, sebrali se a ještě snad během února stihli vyrazit před rokem na hraniční přechody a tam těm lidem prostě dávali všechno od, já nevím, dek, jídlo, vložky, prostě věci, které byly potřeba. Jasně. Jeli na místo, Předali to tam do těch rukou, který to potřebovali, protože třeba nemají právě důvěru k těm některým neziskovkám, který čas od času dělají tu indoktrinaci a čas od času dělají tady tuhle tu pomoc. To znamená, oni, když tam pošlou peníze, tak třeba jako nevěří tomu, jestli to stoprocentně z těch peněz bude přetavený v nějakou takovouhle pomoc. To znamená, oni tam chtěli jet osobně, předat to, udělali to, jeli tam vícekrát. A já jsem z toho měl obrovskou radost, protože lidi posílali peníze i na účet, ze kterého se potom koupila ta humanitární pomoc a koupili se z toho všechny potřebné věci, zaplatil se z toho prostě benzín, aby se tam dojelo, protože na tu Ukrajinu je to kus cesty. Jo. Takže z tohohle to jsem měl obrovskou radost. A to, že lidi v České republice vybrali přes 2 miliardy korun během prvních asi dvou měsíců, tak to je jako strašně krásný A myslím si, že tohle to je přesně to, co se má dít. Uhum. Protože když člověk sahá do svý kapsy nebo stráví svůj čas tou cestou na tu Ukrajinu, tak skutečně někomu pomáhá. A když někdo v televizi vypráví, dali jsme 50 miliard na pomoc Ukrajině a teď prostě volte nás kvůli tomu, no tak mně to je prostě protivný. A já jsem to říkal teďka v nějakém rozhovoru, nevím jestli pro hospodářský noviny nebo pro CNN, kdy jsem prostě zaznamenal, že v rámci komunální kampaně se vyjadřovali, a teď nebudu jmenovat, prostě lidi v rámci kandidátky spolu v Praze. Nám ta Ukrajina je ukradená, ale prostě musíme jako ty vlajky a tohle to všechno. A mně to je protivný, protože to není upřímný. Šáhnu do svý kapsy, někam něco pošlu a třeba bych dal podmínku, svým způsobem podmínku, když chce státník nebo stát někam něco posílat, tak ať ten člověk prvně sáhne do svý kapsy, dá třeba jednu setinu z toho, co pošle ze státního, nebo jednu tisícinu aspoň. Ale a když prostě, říká, ta setina bude až moc. Ne? Ale, ale když prostě pošlu někam 50 miliard a sám tam nedám ani korunu, no tak jako pro mě to je, pro mě to je strašný. Jo? Jako chci někomu pomoct, pomůžu, pošlu peníze na Moravu. Na Moravu se poslala miliarda, na Ukrajinu dvě. Je to prostě, ty lidi chtěli pomoct jiným lidem v nouzi a a mají z toho ten dobrý pocit. Já pomáhám ze svého je to upřímný. A slovo charita má úplně jiný význam, a tohle to je ono, posílat ze svého je slovo charita, než solidarita. Nakonec solidarita v Římě fungovala zcela naopak. Aby ta formace byla solidní, aby je držela je při to. sobě, tak těm slabším, co neudrželi ten štít, co mohli jakoby prorazit tu falangu, tak jim řekli: Musíš být solidární, musíš prostě víc cvičit, víc makat, aby si to nekazil těm ostatním, musíš s nimi být solidární. Takhle byl jakoby ten původní význam hmm. toho slova. Takže nějak se to zvrhlo. Já tě asi nepřekvapím, když ti řeknu, že tohle je ta část, kdy už lidi začínají hodně s tobou nesouhlasit, takže přečtu dokonce něco, co se tady píše. A, to jsou doslova tři zprávy za sebou, které doslova na sebe navazují. První je, že minarchisté snad obhajují centralizovanou obranu země, to je outsourcing obrany jiným státem. Potom teda otázka, chápu to správně, že ideologie minarchismu má pro pana Vondráčka aktuálně větší hodnotu než životy nevinných lidí na Ukrajině. A poslední otázka je, nebo je to všechno schrnu, aby to nebylo až moc věcí, jo. Um, on jede tuhle kartu furt, moji členové pomáhají Ukrajině, čárka, jsou to homosexuálové čárka, říká to jen, aby odklonil pozornost, že je pro ruský politik. Já si nemyslím, že jsi pro ruský politik a to jako, si mi nemyslím. Tak, to jsem to, rád, děkuji. To, Teď <laughs> mi napadlo vtipa, <koh> ale co mi přijde jako zajímavý a tady mám pocit, že je lehká kontradikce, aspoň z toho, co jsi říkal, že ty jsi říkal, že nějaký ty minarchistický ministerstva, jsou ty čtyři, jedno z toho je nějaká obrana toho státu. Takže jako, v rámci nějaký jako, zmenšování, zeštíhlení toho státu, tak rozumím tomu, proč nechcete právě ministerstvo kultury státu a tak dále, ale potom věci jako snaha obránit sama sebe, nebo tu jako zemi, stejně tak jako třeba naše spojence, tak jako svobodní jsou za to, aby to dělal stát celoplošně. A teď moje otázka je, pokud tohle je názor, který zastáváte, tak proč teda v tomhle případě nepodpořit tu Ukrajinu skrz nějaký ty dávky nebo skrz nějakou podporu? Protože teď můžeme jako se bavit o tom, jak moc se tady budete nebo nebudete shodovat s argumentama pana Stropnického, že každá jedna zbraň na Ukrajině znamená víc zabitých lidí a větší šance globální války, to nevím, je váš názor. Ale jakoby, já říkám, že pokud teda obhajujeme nějaký minarchismus, tak to, co mi dává smysl, je, že jako budeme teda posílat aspoň nějakou tu část na podporu Ukrajiny a teď jako já nevím, jak to vnímáš ty sám. Rozumím tomu, co mi tam píše ten tazatel ohledně toho, že uh, jako životy lidí jsou méně cené než ideologie. A tam tam je ta otázka, kdyby mohl přijít ten stropnický a říct, že životy lidí přece zachráníme tím, že tam nepošleme ty zbraně, že no. to znamená, já bych to jako takhle proti sobě nestavil. Prostě buď to... Jo, buď, to buď to mám nějakou ideologii, v rámci té ideologie a prostě si obhajuju svoje dlouhodobé politické kroky, anebo z toho dělám furt výjimku a pak ale jako prostě kde, kde skončím, že jo, to je jako když někdo řekne nechcem stropy, nechcem stropy a pak ty stropy zavede, protože prostě ho jako by k tomu donutí okolnosti nebo lidi, aby měl kampaň, tak Možná, že pro kampaň by bylo lepší, kdybych tady něco takového říkal, ale já bych si připadal, že si hrozně protiřečím, kdybych to říkal. Jo? Že, bych to, že by to prostě nepasovalo k tomu minarchismu. A, a rozhodně ve chvíli, kdy máme alianční smlouvu, a dohodli jsme se, že my nejsme schopni svoje území chránit a Ministerstvo obrany je to základní ministerstvo, který tady má existovat, tak nějakým způsobem si pomáháme v rámci té aliance, mhm. protože to je pro nás výhodný. A je Jasně. to tak. My chceme, my chceme jako svobodní decentralizaci rozhodování, aby se rozhodovalo na co nejnižší úrovni. Co nejvíc lidí, ať si rozhoduje o svém životě samo jako jednotlivci, jako nějaká rodina, nejzodpovědnější účetní jednotka, že jo? rodiny mají nejméně dluhu, pak už jsou nějaké obce, pak jsou nějaké státy a chceme, aby ten náš stát byl pokud možno co nejvíc jako nezávislý a suverénní, aby mu nikdo nemohl říkat, že tady musíme třeba mít DPH nad 15% ale v rámci té obrany si prostě musíme upřímně říct, že toho nejsme schopni dosáhnout, proto jsme v NATO, proto jsme v rámci nějaké aliance, Kdyby jsme tu měli třeba armádu jako Švýcarsko, za 50 let může to být jinak, ale dneska to tak není. Nicméně, Ukrajina není součástí té aliance. A já se jakoby potom ptám, jestli máme stejnou měrou pomáhat lidem v Jemenu, Jestli máme stejnou měrou pomáhat lidem kdekoliv, kde probíhá válka a e, umírají tam lidi, a můžeme si říct, že ideologie minarchismu přece není nadřazená nad umíráním lidí. Dneska. Ale pak je otázka, jako jak Česká republika e, je schopná umírání lidí zabránit. Jaká je ta její možnost? jestli jako budeme každou korunu tam posílat, aby jsme si mysleli, že zachráníme životy a třeba je nezachráníme. A tady mě právě pomáhá ten minarchismus, protože prostě pokud se držím toho minarchismu, tak jako Nemůžu prostě si říct: Chci zachránit život v Jemenu, na, Ukra na Ukrajině a budu tam posílat peníze, které nejsou moje, které jsem sebral lidem z kapes. Prostě ty lidi to dělají sami. Ty lidi to dělají a dělají to, když to můžou dělat. A já jim nebudu brát peníze, abych za jejich, daňový, abych za jejich peníze to dělal, protože já si myslím, že to je správně. Prostě mě, já nemám ten přístup, že mám tendenci za jako z peněz jiných vnucovat můj názor. No, Takže tohle to je jakoby můj problém. A když jsem o tom psal nějaký článek prostě před rokem, tak jsem říkal, jasně, ale tady skutečně neprobíhá za posledních 30 let první válka. Jo? A my bychom měli nějak přistupovat konzistentně. To znamená, stoprocentně říkám, že Rusko tam nemá co dělat, Rusko nesmí překračovat žádný mezinárodně uznávaný hranice a žádný takovýhle referenda nemají smysl. A v mezinárodním právu to tak jakoby je, že máš sice právo na sebeurčení, uh -huh. ale když máš svůj stát, tak se můžeš sebrat a jít do toho státu. Suděci se mohli sebrat, a jít do Německa. Lidi na východní Ukrajině se mohli sebrat, a jít do Ruska. Lidi na severním Kypru se mohli sebrat a jít do Turecka. Turecko nemělo právo obsadit severní Kypr. A stejně tak, když si chtěli vytvořit Kosovo jako samostatný stát, tak ty lidi mohli se zebrat a jít do Albánie. A tím, že se udělalo to Kosovo, tak už i my na tom právu jsme se prostě učili v rámci toho mezinárodního práva, že se udělala vybočení z této praxe, že ano, je tu právo na sebe ručení, ale pro etnický, pro etnický, národ, který nemá svůj stát, proto se tady vytvořil Izrael, aby židé ukřivďovaní po celé republice měli svoje útočiště, mohli se sebrat a jít tam. Protože prostě nejde vždycky v nějaký konkrétní moment, kdy se někde nějaká skupina lidí cítí ukřivděná, tak říct, a teď to je oprávnění, aby jsme tam přijeli se svými tankama a tyhle lidi osvobodili a dáme jim svobodu a oni mají právo na sebe ručení. To nejde. Tak to, tak to Právník, ne myslím, mezinárodní nebo jakýkoliv ne, normálně prostě, právník. Tak prostě asi znáš tu doktrínu R2P Responsibility to Protect, to znamená, že když byla genocída ve Rwandě, tak uh, tam umřelo kolik? 800 tisíc lidí a všichni prosili o pomoc a nikdo tam nepřijel, protože suverenita států, bla, bla, bla. A potom samozřejmě ta doktrína se zneužívala. Krásným příkladem může být ta Liberie, nebo kde jsme to byli, ale jako za mě třeba osobně, je možná zeptám jako konsekvenciálně. To znamená, že my dva se shodneme na tom, že šáhat jinýmu do kapsy, abych prosadil svoje názory, z jako dobrá blbost, od do toho mám i tohle tričko. Ale co by se podle tebe teda stalo, kdyby ta Ukrajina, nebo kdybychom přestali posílat peníze na Ukrajinu? To znamená, že jaký by byl závěr té situace, jestli by se ta situace zlepšila, nebo zhoršila, nebo by zůstala stejná? Jo, jako to je moje asi taková hlavní konsekvenciální otázka v tuhle chvíli. Z hlediska českého rozpočtu by se to určitě zlepšilo. Asi to není to co dá, že vlastně. Ale z hlediska, z hlediska Ukrajiny si myslím, že jako nějakou maličkou měrou by se to zhoršilo. Mm -hmm. okay. Ale rozhodně si nemyslím, že jako. Já takhle já se totiž upřímně obávám, že těch peněz se tam poslal opravdu hodně a všichni si přejeme, aby to jako dopadlo dobře a aby se, aby se, Ukrajina ubránila. Ale jako já se obávám, že se to prostě nepodaří. A že stejně se hranice neobnoví. To znamená, tím, že tam budeme posílat hodně peněz a, a, jako nikdo nezná ten výsledek, nikdo neví prostě, jak to dopadne. Nevíte. Jo, ale ve chvíli, kdy si představíme, že ta Ukrajina neobhájí ty svoje původní hranice a kdy prostě stejně si Rusko vezme kus, a teď mi si řekne, že jsme tam poslali, já nevím, co bude Fiala říkat za číslo, on taky každou chvíli říká nějaký jiný, tak řekne třeba: Poslali jsme tam 100 miliard. Tak já nevím, jestli za těch 100 miliard jsme zachránili životy, nebo jsme jakoby změnili ten výsledek. Mm -hmm. Já si myslím, že by se, že možná. A názor pana Stropnického je, že jsme za těch 100 miliard ještě jakoby víc životů promrhali. Jo? Mm -hmm. A to, to já si netroufám říct. Okay. Já třeba vnímám, že když. Spojené státy bombardovaly Jugoslávii a Česká republika by jim tehdy poslala Jugoslávii prostě, nevím, tak adekvátní tehdy by bylo třeba 30 miliard. Tak si myslím, že pro tu Jugoslávii by to stejně nedopadlo nějak jinak že s těma 30 miliardami by možná si nakoupili o tři nějaký protiletadlový, e, prostě z čeho se střelovaly ty stíhačky, které je bombardovaly, tak by měli možná nějaký navíc, možná by se střelili trochu víc stíhaček a možná by o to víc těch bomb tam padlo, že by kladli další odpor. Takže já jako, já určitě, určitě jako nejsem člověk, který by mohl říct, že ví, jak to dopadne. Tak to, jako, to, to... jestli tam pošlem nebo nepošlem, prostě ne nedělám žádný predikce. Ale v tomhle tom si myslím, že ten konzistentní postoj je takový, jaký je, že prostě jsme minarchisti, na Jugoslávii jsme nic neposílali a ani, si, ani tady si nemyslím, že to je extra jiná situace, protože to není náš alianční spojenec. Prostě my chráníme svoje území a musíme být v nějakém stavu, aby jsme mohli pro někoho jiného být oporou. Když začneme teďka posílat peníze všude, kde se děje nějaký bezpráví, tak prostě nakonec to dopadne tak, že my na to budeme tak špatně, že už nikdy nikomu nebudeme moct být oporou ani těm aliančním spojencům jo? a, a nebudeme moct ani sami sebe obhospodařit. Takže prostě člověk, který se stará, o svoji rodinu, musí prvně zabezpečit svoji rodinu a pak může něco posílat někam jinam. Že jo? A ten úkol státu je prostě postarat se o lidi na tomhle území. Chápu. Nebo postarat se, to, to, je jako hodně socialistický postarat se, ale postarat se o tu bezpečnost na tomhle území. Tak. Jo, jakože, rozumím tomu, asi, jako tak to za mě, pokud tvoji otázku je nějaká ta principiální jako, konzistence, tak potom rozumím tomu, co říkáš. Možná jako já teda vůbec nevím, co se stane na Ukrajině, já jsem jako velmi, velmi pesimistický v tomhle a dokonce si myslím, že to padne hůř než Izrael a Palestína, ale to je, nechám bokem. Jediné, co možná jako dodám, že mi přijde důležitý, je, že jako posílání zbraní na Ukrajinu aspoň za mě dává smysl, protože kdybych se měl sednout jako v, tan prostě v, tancích proti sobě, tak si vždycky sednu radši do Leopolda než nějakého starého ruského bagru a to je stejně jako když Někdo přijde s, jako s malou pistolkou někoho okrást a ten druhý má prostě AK-47 nebo nějakoukoliv jinou větší zbraň, tak samozřejmě budu asi preferovat tu jednu stranu, která má tu zbraň silnější. A silnější zbraně stojí peníze a zároveň, když prostě se koukáme, co se tady děje na Bachmotu nebo poblíž Doněcku a tak dále, tak ty, když jim pošleme novou zbran, tak je využívána okamžitě, jakmile jsou na to lidi připravený, protože asi to smysl dává. To, jak velký poškození tý situace by způsobilo to, kdyby to státy přestaly podporovat, a teď nemyslím jenom Česko, protože Česko je v rámci mezinárodních financí jako 0,0 nic, ale kdyby všechny státy, dejme tomu z to přestaly podporovat Ukrajinu, tak můj velmi pesimistický odhad je, že by padla vláda, padl by aspoň jako částečně Kijev a Rusko by se nezastavilo. A teď jako já souhlasím s tím, že Jugoslávie a Ukrajina má poměrně dost historických propojení. Tady lidi píšou, že to je votybautizem. Nemyslím si, že to je votybautizem. Myslím si, že jako ta historická paralela tam je. No tak když chci být konzistentní, tak musím jako jo, nějak jo, konzistentně to, demonstrovat jo, to, můj to ne, názor na jiném příkladu. To, to ne, mi to to... Nepřijde, to nepřijde, že jako problém. Jo? Můj, můj spíš větší problém je, že vidím, co když Srbové jako páchali genocidu prostě v Kosově, tak bylo poměrně, poměrně jasné, že nikam do zahraničí jít nechtějí. Zatímco u Ruska je to trošku jiná otázka, už jenom kvůli tomu jejich vedení, nech začínáme prostě jako Gruzí, bla, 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 bla. A jak si, pokud naším jediným cílem je bránit svoje vlastní hranice a nebo hranice spojenců, tak já vnímám tu Ukrajinu právě jako nějaký ten jako celek, který sice není v rámci naší aliance, ale je to území, který pokud padne a pokud Rusko bude mít přesvědčení, že tyhle ty vojenské intervence dávají smysl, tak to neznamená, že se uklidní a dá ruce pryč, ale znamená to, že potom bude pokračovat dál. A tím nemyslím, že by začalo nukleární holokaust s Estonskem, ale myslím tím, pardon za mouchu, ale myslím tím, že bude napadat například stany, které jsou na jihu nebo cokoliv jiného. A tam už teda jako začínám... Promiň, stan, stany... jako stany, Kazachstán, jo, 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 Afganistán jo, jo. a tak dále. A tam už moje jako, obavy z toho, zda přestat posílat zbraně na Ukrajinu v tuto chvíli neznamená ohrožení bezpečí našich vlastních aliancí a nebo našich vlastních partnerů, či nás samotných. A to už potom teda jako... Stany nejsou tam... naše alianční spojenci, jo? a ta, ta, to je zase jako další otázka. Prostě Erdogan jezdil se svými tankama pravidelně do Sýrie, kde prostě útočil na kurdský nějaký vesničky a, a dělal, tam, dělal tam prostě taky věci, které jsou absolutně neslučitelné s mezinárodním právem. Taky se můžeme domýšlet, jestli kdyby mu tam, jestli třeba by nešel někam dál, kdy, když se mu někdo nepostavil do cesty, když někdo neposílal najednou tam těm siřanům jako a, nějaký zbraně, aby se mohli bránit Turecku, Jo, nestalo se to a, a, on jako sem tam si prostě zajede tam něco vyřizovat s kurdama a tím to končí. Jo. Takže jako, co by se dělo nebo nedělo, za těžko říct. Já si opravdu myslím, že prostě my musíme v tomto směru zásadně rozlišovat ty spojence, který prostě jsou připravený bránit nás a my musíme být připravený bránit je. Takhle o tomto spojenectví prostě má být. Ale tohle to mně mě to, mě to přijde jako zásadně srovnatelný s tím, s tím co se dělo v rámci té Jugoslávie, s tím, že právě, právě jako Putin se snaží nějakým způsobem kopírovat tu rétoriku, proč se tehdy jakoby bombardovala to Jugoslávie a samozřejmě na jeho obyvatelstvo to působí a on prostě říká, a tady jsou lidi genocida prostě rusky mluvícího obyvatelstva, jo, říká tyhle ty věci, používá je a v podstatě mám pocit, jak kdyby se jakoby vysmíval, že používá velice podobný slova, dokonce nějaký redaktor, pan Rožánek z České televize to tam jakoby řekl, že ruská propaganda používá Kosovo, aby si to ospravedlnila. Tak já rozhodně říkám, že prostě žádný ospravedlnění toho, co se tam děje, neexistuje, mm. že prostě tam jako není sporu o tom, kdo za začal tuhle tu válku, kdo tam nemá co dělat a kdo se má stáhnout a kdo je prostě agresor. Ale, ale to je jakoby jedna rovina, kterou my jsme řekli hnedka v den nebo druhý den, když yeah. se to stalo, nemáme o tom žádný spor, nepotřebujeme se někomu zalibovat, jakože, aby teda ty... Tě... <laughs> <laughs> <Pardon. laughs> tak, tak. No tak, ono původně libertariáni byli libertariáni, že takže... <laughs> Jak vnímáš třeba věci jako feminismus? Prostě ty muže, kteří jsou tu dneska zaměstnaný, úředně předěláme na ženy a oni ty kvóty na ženy splnějí ty muži, který Pořkej se ži. včera nechali předělat. Na ži. Ži. Má soukromá firma právo diskriminovat nebo měla by mít právo diskriminovat? Ten vstup nebo ta spolupráce s Trikolou bylo za tvého vedení. Ano. Jak vás napadlo do toho vůbec jako